skutečné živé verzi! Cože? Ale no tak! Volím si své postavy versus... Vaše! Moje uši jsou tak špičaté. Doufám, že mám pod tou tunikou něco na ochranu. Sakryš, nemám! Krucíš, nemůžeme si dát páku nebo tak něco? Ta hra je nesmírně zábavná a máma mi zabalila oběd. Tuj, zase jablka. To snímaš nakonec. Tak už vybal pravidla, hňupe. Je to víceméně královská bitva. Postavám pomáháme kouzly, která určuje hod kostkou. Když vyhrajete, vrátím se do své dimenze. Ale když vyhraju já, sním jejich mozky. Tohle možná není až tak dobrý... Vrátí! Ach jo. Nechť hra započne! Útok! Co teď? Jak máme táhnout? Žádný daný tahy nejsou, vymysli je! Cože? Fakt? Jo, vždyť jsem ti to říkal. V téhle hře jde o matematiku, ale taky o risk a představivost. Risk? Představivost? Tak šup, strejdo, něco si vymysli, je to stejný jako lhát! Volím kouzlo... Zaštítění štítem. A jaký jste? Zaštítění štítem si zrušíme. Srandovní pérácký boty! Plamenej meč! Super plamenej meč! Ne, klete, ale nikdy neutečete mému... zlobronádu! Je to přesně to, jak to zní! Mabel, jsem děsně zmatený a děsně hrdý.